momentálně znovu vidíme ten nástřih. Kačeme východ. Kdo to je, tak co ale vyvádíte, chlape? Prosím. Co vyvádíte? Co by jakoby vyváděli, teď blikám a jedu na blikačky, tak... No, blikáte jedno, to strhnete doleva, to je normální podle vás. Tak dám trošku bacha, ne? A to proč je směr mi šedrou.